A takže zdravím vás u dalšího dílu tutoriálu na program Adobe Photoshop CS5 a u druhého návrhu na vaše pozadí pro YouTube kanál. Tento návrh se bude týkat hlavně, bude orientován na hru Metin 2, určitě mnoha z vás ji hraje, takže toto ocení. Vy, co hrajete Metin 2, si můžete vytvořit tuhletu tapetu na YouTube. A tapeta se skládá teda z té šablony, která je v popisku videa. Potom je tam přidáno takováhle postavička, si tam můžete dát vaši, pak ji ukážu, jak ji ořezat. Pak je tady boss orku, si tam můžete dát jakýhokoliv bossa chcete, nápis Metin 2 a zajímavě vytvořený váš nick, nebo nápis nicku. Jestli se vám to nelíbí, samozřejmě to tak nemusíte dělat, ale nemusíte dělat všechna písmenka, ale mně se to takhle líbí, takže já bych to tak nechal. Začneme tím, že si otevřeme šablonu, která je v popisku videa a rozevřeme nastavení vrstvy backdrop. Zaškrtneme překrytí barvou a barvu dáme nějakou úplně tady červenou a dáme to, přetáhneme to zhruba nějak do půlky. Dáme OK. Všechno, co se v tím pozadí nachází, tak necháme puštěný, kromě Bean Raya. Akorát já jsem teda omylem vymazal vrstvu Mainbox, takže já si ji označím a vložím ji sem. Tak. Mám to tady. A omlouvám se ještě, já jsem trochu nastydlý, ale to doufám vám nevadí. Takže začneme tím moment. No to je jedno, tady máme jenom takhle označené. Já to dám sem až nahoru, ne. No prostě vy máte tu šablonu, kterou máte v pořádku, nechybí vám tam ten mainbox. To mě se jenom omylem vymazalo, ale to tady nebudeme řešit, budeme pokračovat. Takže jako první si vytvoříme tenhle ten text. Takže vytvoříme novou vrstvu, klikneme pro ikonku na text, napíšete svůj nick, já napíšu Endrakto. A dám tam velký O, protože to se lepší formátuje u tohoto typu. Teď si to přetáhneme na správnou pozici, zvětšíme asi takhle, víc ne, protože to bude obří na tým YouTube, to je strašně ve velkém rozlišení. A vybereme nějaký solidní font, u kterého se to bude dobře formátovat. Já vyberu font třeba Kartika. Tak, teďka si to přizpůsobím ještě trošku, tak. Enter stačí. Teďka to jdeme nastavit. Máme tady černou výplň a bíle obtažený text. Tady to dáme menší, protože jsem to vyměřoval, to by bylo opravdu obří. Takže dvakrát klikneme na vrstvu, dáme vytažení, barva bílá, překrytí barvou, barva černá, můžeme tam dát ještě, no nebudeme tam už dávat nic. Teď dáme OK, to je ještě kapánek zvětším, tak. Teďka vytvořím novou složku, do té složky přetáhnu ten text. A teďka si ten text, tu vrstvu potřebuji převízt na klasickou vrstvu, jako je třeba ten mainbox. Čili označím si vrstvu s textem, kliknu ní pravým tlačítkem a dám rasterize type. Teď se to převedlo hezky na normální styl, nebo na normální vrstvu a teď už nepůjde nijak upravovat ten text, takže váš nick doporučuji ponechat. Teďka si to přiblížím a teď si to vlastně nastává ta chvíle, když si to budeme nakouskovávat. Takže mám označenou vrstvu Endrakto, nebo tam bude vlastně napsaný váš nick. Teďka kliknete na obdélníkový výběr a označíte si místo, s kterým budete chtět pohybovat. Já třeba označím tady půlku té nuly nebo toho očka.
Teď to máte označené, takže dáte Ctrl+C, nebo ne, co to plácám, kliknete na to pravým a dáte vrstva výjimutím. Vytvoří se vám v té složce nová vrstva, vy si jenom dáte ikonku pro pohyb, držíte Shift nebo nemusíte držet a zvolíte si pozici, kde budete chtět mít tu druhou polovinu té nuly nebo toho písmene. Do prčic. To je nějak neseděl, já to dám třeba sem, nebo to klidně můžete dát i takhle. Tak, ale to už by nebylo poznat, že to je O, takže takhle třeba. A takhle to můžete udělat se všema ostatníma písmenkama, tak to já mám třeba tady udělané, ale teďka se v tím nebudu zdržovat, protože by ten tutoriál měl půl hodiny. Takže jako druhou věc si sem vložíme tuhletu postavičku. A vy si samozřejmě to můžete vyscreenovat svou postavičku, ale já jsem našel na internetu postavu s aurou, jak si dělá Zuško, BSko, vyteváček. Vy, co hrajete Metina, tak určitě víte, o co se jedná. Tak si najdu tu fotografii, kliknu na to pravým tlačítkem, na tu fotku dám kopírovat, teď si otevřu Photoshop, tvořím novou vrstvu, dám Ctrl+V, nové vrstvě, ale to si vytáhnu z té složky, protože to tam nechci. A složka je čistě holá, jenom text. Teď si to ještě přiblížím. A já mám jeden takový problém v Photoshopu, já vám to řeknu, protože abyste se nedivili, že se mi to zasekne. Já když budu dlouho objíždět lasem, tak se mi to zasekne a nebude to vidět. Ale tak uvidíte sami, já to teda budu objíždět. Teď to jede. Tak. A teď se mi to prostě zaseklo a nevidím tu čáru, tak já prostě jedu. Pak to ještě dooznačuji, teď to jenom propojím a mám to označené. A teďka budu trošku toho ubírat, čili držím Ctrl nebo Alt je minus. Držím Alt a teďka označím to místo, které tam nechci a ono se to odznačí. Tak, aha. Tak. Teď se to jak kdyby okouše. Tak. No. A uděláte to takhle. Tak samozřejmě nezajíždějte až do té postavy, že by to nebylo. Tak. Já to trošku zahladím. A samozřejmě, když tam budete mít svůj nick, tak ho tam klidně nechte, aby bylo vidět, že jste to opravdu vy. Jo. Tak, já si myslím, že by to bylo. Tak, teďka zase na to kliknu pravém, a tak jak u tého textu, dám vrstva výjimutím. Teďka tu starou vrstvu, co máme, zkontrolujeme, že to opravdu je prázdné a můžeme to vymazat. Teď nám tady zbyla holá postavička, tak si ji umístíme tam, kde ji chceme mít. Já ji teda umístím sem na tohleto místo. Teďka si dám Ctrl+T, držím Shift, mírně to takhle otočím, zvětším, pořád držím Shift. Tak to nechám, dám Enter, přetáhnu si to pod Mindbox. Takhle, aby jsme viděli, jak to asi bude. Teďka rozevřu vrstvu 4 nastavení, dám vytažení, velikost 5, může být i 6, barvu černou, vy si můžete dát samozřejmě jakou chcete a dáte OK. Teď se nám to nastavilo a vypadá to, jak kdyby jsme toho oškubali. Jo, tak vypadá to trošku zajímavě, ale mně se to líbí. Potom je tu další vrstva a to je tu ten nápis Metin 2. Takže to si sem teďka vložíme. Zase si otevřete internetový prohlížeč a tentokrát tento nápis Metin 2 vám dám do popisku videa, ať ho pracně nehledáte. že dám zase, kliknu na to pravým a dám kopírovat. Si rozevřu Photoshop, vytvořím novou vrstvu, dám Ctrl+V,
si to přetáhnu na Minebox, aby jsme viděli. A vidíte, že já to nemám vlastně ořezané, takže já si musím vzít nástroj kouzelná hůlka a stačí jenom, když tady máte ty dvě složky, a stačí jenom, když klepnete na černé místo a vám se to označí, kde je to černé pohromadě, čili takhle tak si to ještě naklepete. Tak, já si myslím, že by to bylo vše. A teď jenom stačí, když dáte tlačítko delete a vám se to odsekne vlastně a máte holý text. Takže teď dáte jenom Ctrl+T, držíte Shift, otočíte o 90 stupňů, zvětšíte zhruba stejně, jak je ten text, aby to vypadalo. Tak, OK. A vy vidíte, si můžete všimnout, že je to sice světlejší, tak můžeme tady zesvětlat, protože to je jiný. Já jsem si to omylem zavřel a je to černě vytažený a je tam kolem toho takový šedý stín, tak to tam teďka přidáme. Celé mě to přijde takové tmavé. No, zasvětlíme to potom, vám ukážu jak. Světli to jsme si už ukazovali, ale kdo to neviděl, tak si to dáte tak si to naučíte, a kdo to viděl, tak to budete mít repete. Čili dáme velikost 4, vnější záře, barva černá, režim normální a teď už si nastavíte velikost, jakou chcete, já dávám tak 30. OK, to sami udělám ještě u té postavičky, aby to vypadalo trošku. Vnější záře, normální, černá, velikost nějakých 38 a dáte OK. Takže to bychom měli a ještě jsou tam dvě hlavní vrstvy, které to celé tvoří, a to je tenhle ten ork, vůdce, a takovéhle to ohraničení. To je tam docela důležité, že když to oddalíte to celý YouTube, tak to bude takhle tak v přechodu a nebude to useklý. Takže teďka si tam přidáme ještě toho orka, taky bude odkaz v popisku videa, tak se nebojte. Zase si otevřete v prohlížeči, dáte pravý tlačítko, kopírovat, vytvoříte novou vrstvu ve Photoshopu, Ctrl+V, ale já to chci sem. Novou vrstvu ve Photoshopu, Ctrl+V, přetáhnete si to na místo, kde to má být, ale ne, dáme si to doprostřed, přetáhneme na vrstvu Mainbox, přiblížíte, vytvoříte masku, barva, ne to ne, ale tady si dáte černou barvu, vezmete si štětec, tady dáte to první a velikost zatím 139 třeba. A takhle to prostě objedete, aby tam zůstal ten ork. Jo, teďka u toho nebudu moc mluvit, protože u toho ani nejde nijak. Pak si ten štětec zmenšíte, aby se to... Tak, tady to. Tak, teďka si ten štětec zmenším na nějakých 87 třeba. Tak. Takhle tak to objedete, aby tam bylo co nejméně tého kraju, že to pak docela dobře vypadá na tom pozadí a i. Tak, teďka to zmenším ještě na míň. A už dodělám jenom opravdu ty detaily. Já se podívám, jestli to mám tady udělaný. Jo, tady tenhle ten vnitřek, ten taky projedu. Tak. Tak. Ještě tady u té hlavy. Tak já si myslím, že to máme. Tak to umístíme na správnou pozici. Tak trošku to můžeme zmenšit. Tak
posuneme to doprava, je vidět skoro celý. A my už v podstatě máme všechno, kromě toho ohraničení, a to si uděláme právě teď. Tak vyjedeme úplně nahoru, kliknete na nejvrchnější vrstvu, vytvoříte novou, dáte si štětec o velikosti, dejme tomu nějaký 164, příklad, černou barvu, namíříte do levého dolního rohu, držíte Shift, kliknete levým tlačítkem, držíte a táhnete nahoru. Se vám vytvořil vlastně okraj, to samé opakujete, abyste objeli celý dokument. Tak. Si myslím, že to máme. Akorát ještě ten nápis a všechno posuneme trošku dolů. Takže group zavřeme. Takhle. Ten org, ten taky dolů. Taky dolů. Tak já si myslím, že to máme, ale já jsem ještě slíbil, že udělám to zesvětlení toho dokumentu, takže tady kliknu na takový ten kruh z poloviny černý, z poloviny bílý a dám jas a kontrast. Teďka dám brightness a to vytáhnu nahoru a to nám osvětlí celý dokument. A kontrast, nám přidá kontrast toho dokumentu, ale to my nechceme, protože tady se to nevyužije. Jo, to brightness samozřejmě si můžete nastavit na kolik chcete, ale já dám nějak 57. A vidíte, že je to ještě dokonce pomalu hezčí než to předchozí, ale nebudu nic říkat. Ještě jsme si jo, ten org, jo, ono je to celé tmavší, já nevím, jak jsem to vytvořil. Umlouvám se. Jo, já ho zmenším takhle. Tak, aby byl takhle vidět. A takhle tak jsme si vytvořili pozadí. A na nastavení YouTube dáte pozadí, aby se neopakovalo samozřejmě. Potom tam další nastavení provedete barvu černou, a aby to pozadí se nehýbalo, aby prostě se hýbalo, aby nebylo přibitý, aby bylo posunné pozadí samozřejmě. Jo, tak jak to mám já, podívejte se na můj kanál a takovýhle styl si nastavte i na vašem kanále. Tak já si myslím, že jsem pro tento tutoriál řekl vše, že se vám toto líbilo a pokud ano, tak dejte palec nahoru. Pokud máte jakýkoliv dotaz, tak mi napište na můj e-mail endrakto@gmail.com. Je to napsané i v popisku videa, pokud nevíte, jak se to píše. A brzy teda uvidíte další video. A trošku z těch aktualit ještě řeknu, na ten web jsem se nakonec vykašlal. Zatím to nemá cenu, až od nějakých 200-300 odběratelů nejmíň. Upozorňuji, protože teď to nemá absolutně smysl to dělat v takové malé návštěvnosti nebo sledovanosti mých videí. No, takže doufám, že jsem vše řekl. A ještě pokud nemáte můj odběr a můj kanál se vám líbí, tak klikněte na odkaz na tomto videu, nad tímto videem. Takže doufám, že jsem řekl vše a přeji všem hezký zbytek dne.